Já si myslím, že jsme měli věci dobrý nástup první třetinu. A potom jsme měli ve druhé nějaké vyložené šance. Ty jsme nedali, dostali jsme na 1-1. A potom sice zase odskočíme, ale necháme si dát potom dva góly a oni to otočili a už jsme potom nehráli, to jsme měli, nedostávali jsme se do toho tlaku, jaký jsme si řekli, takže jsme to nevydrželi jsme celých 60 minut hrát, to jsme si řekli. No, hráli víc pukem, my jsme si prostě měli víc dovolit, měli jsme být sebevědomější na puku, hráli jsme doma, první třetinu jsme měli tlak, měli jsme to dělat celý zápas. Nevydrželi jsme to celý zápas z nějakého důvodu. Jak se hodí puk, tak je to úplně jedno. Samozřejmě můžu komunikovat s rozhodčíma, ale prostě já jsem si vždycky řekl v kabině svoje, ať jsem měl A nebo C nebo nic na drese. Je tady spoustu kluků, kteří si k tomu řeknou svoje. Samozřejmě pro mě to je čest být kapitán tohoto týmu, ale jak se hodí puk, tak je to zápas a musím splnit svoji roli.